vás zdravím, mé jméno je Palec a vítám vás u druhého dílu z módu The Third Age Total War. Je to modifikace na Medieval 2 Crusade. A minule jsme skončili, že jsme dobili tady toto město s touto armádou a vlastně slíbil jsem vám, že dobudu tady toto město, což se na to hnedka za chvilku vrhneme. Jenom jenom tady posunu diplomata dále. Stopping here. I shall continue tomorrow. Vytvořím diplomata. Jinak máme velkou krizi. A to je krize s penězma. Máme strašně málo peněz a proto propustíme pár jednotek, ať nás ten problém plusu. Pro začátek ano. My se vrhneme tady do této bitvy. Podíváme se. A tak tady tuto bitvu nebudeme muset ani bojovat. Máme 20:7 převahu. Podíváme se, co tam mají. No, nemusíme bojovat, tak podíváme se. Ztratili jsme 300 mužů, necelých 300 mužů. Dobili jsme město, což je krásný začátek kola. A teďka jsme v plusu 2000, což je krása. A s touto armádou půjdu. Ano, tak nepůjdu, no. Až další kolo teda. Tak jo, ukončíme tah. A tady jsou lidi boty Among Dastalu, což se mi moc nelíbí. Opravdu vůbec se mi to nelíbí. Jinak ohlasy na minulý díl, je tam 17 zhlédnutí, 2 lajky, jsem za to hodně rád, jelikož nečekal jsem, že by se to mohlo až tak líbit a navíc je to tam teprve hned celý den a už je tam takový ohlas tam je, což je úplně uchvatné. No jak jsem řekl, budu s tady touhle armádou teda zbytkem, budu vlastně tady na toto město. 1, 2, 3, 4, 5 tahů. Co tam je? Jo, tady už jsou orkové, 251 mužů v jednotce, což není fajn. Což vůbec není fajn. Tam nebudeme muset ustřílet. Ha, další město, krása. Tady se vytvořil ten diplomat už. Ano. Tak my zkusíme vyslat zde. Tady, třeba tady něco bude, když silně o tom pochybuju, bo tady je jenom planina nějaká. Ale tak, za zkoušku nic nedáme. Tady není žádná armáda v tomto městě, ale to jaksi zatím nevadí. Zase jsme v minusu. To není vůbec dobré. Ty největší jednotky, tady tyhle. Ano. Ty vogo. To je špatné. To je hodně špatné.
20 korun v plusu. Ty vogo. To je brutální. 50. Když tam koukám, tak tady toto město necháme tady býti a propustíme tady tuhle armádu, protože jsme brutální krizi. Ale toho se nějak dostaneme časem. Musíme se z toho dostat. To je ten diplomat, to bychom mohli rychle přeskočit. Můžeme pokračovat. Jinak po tady tomhle videu, nebo po tady tomhle partu, tak nějak, tak se nám to vyplatilo aj Yes, my lord. tím diplomatem tady nahoru. Vlastně po tady tomhle dílu natočím normální medieval 2. Ještě sice nevím za jakou frakci, ale to se rozhodnu později. Omlouvám se. To se rozhodnu později. Yes, my lord. Myslím si, že by se to taky mohlo užít. As you wish. Tomorrow's journey planned out. Sám o sobě je dobrá hra, tady ten mod to ještě vylepšuje. A já si na to tady tak vyšleme tady nahoru. Další město. A to jsou... Ty vole, co to je? Fuj. Orkové. 24 Mordor, 69 Northmen. Nevím, no, je to frakce? Je to frakce. Tak to je zajímavé. To je velice zajímavé. No, řekněte mi, co děláte vy, když jsou prázdniny. Já teďka si užívám volno, za chvilku začínají tréninky, takže zase budu chodit na tréninky. Tyjo, tak teďka jsme v brutálním plusu, ale já si myslím, že nám to moc dlouho nevydrží. Tady už nemůžeme postavit, tak tady postavíme tohle. A lučišníky, to nic, to by nemuselo být až tak špatný, tak tady tohle tak postavíme, hop, jasný, tady už nemusíme nic postavit, krása, 470, bum, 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 tak to vyšlo. Podíváme se ještě tady, kdybychom třeba a šli sem tak dolů prozkoumat. Takže jo, já se omlouvám za střih, ale opět mi do toho někdo vlezl a už ani nevím, kde jsme skončili, jelikož to nahrávám asi 5 hodin potom, ale myslím, že tady u tohoto místa. Natočil jsem funny video, které jste mohli vidět. No, myslím si teda, že je trošku funny. No, co vám bude líbit, to je... I am a warrior, not an emissary, my lord. No, dobrý, no. Doufám, že se vám teda aspoň bude líbit, jak jsem řekl. Yes. What is it you wish to discuss? Ještě tak můžu říct. I
I must say we are very well. What else do you have to suggest? Taky. Let's not take this any further. Co je? We hope for more fruitful art in future. Lagy. Dobře. Yes, my lord. Já nevím, jak zkusíme Without question. hodej. A pak jim dáme zase třeba, zkusíme jim zase dát třeba nějakou nabídku, jestli přijmou třeba, nevím, uvidíme. Další město, krásná, tam nikdo není, takže to je fajn. Jinak můžete si všimnout, že vlastně teďka už by měla hrát i hudba ze hry a efekty ze hry by mohly hrát, což je podle mě si myslím, že je fajn. Poradil mi to jeden kamarád, taky natáčí videa, Ryan32, můžete se určitě na něho podívat, natáčí taky videa z Total War her a no, určitě to stojí taky za to, abyste se tam podívali. Takže už jsme konečně v plusu, což je fajn a měli bychom tam být i teďka skoro 3000 v plusu, což je nádhera. Spáje, to nepotřebujeme spáje, tady taky nepotřebujeme nic. Tohle, co to je? Balista, to nepotřebujeme. Market by se hodil, spáje nepotřebujeme. Horse Archer, jo? Spearmany. Spearmany by se hodili. Jo. Páč. Co tady? Ne, tohle, ne. Jo. Stavíme tohle. 4000. Tak jo. Ano, spájalo je teďka... další město. To se mi moc nelíbí, jelikož mají brutálně moc armády. A to není dobrý. To není dobrý. To vůbec není dobrý. A tak co neděláme, že? Bohužel nic. Bohužel nic. My lord. Yes. Co je? Without question. If only I could. Without question. Dobrý. Neměli bychom být až v takovém mínusu. Já si 100% myslím, že my bychom měli postavit armádu, jelikož tady mám celkem strach, že Saruman vyšle armádu a bude směrem k nám. Z toho mám jakože takový celkem respekt k němu, jelikož ty jeho jednotky by nás jednoduše pobili. A to myslím vážně. Yes, might you have a proposition for us? Ne.
musíme s nimi něco uzavřít. We like dealing with those that ask, such as yourself. We cannot thank you enough. You have another worthy proposal then. Excellent. Alien Dvarves. Teďka si nejsem úplně tak jistý, kdo je Dvarves. A nice. Takže jsme víme, kde mají všechna města. Zkusíme s nimi uzavřít ještě alianci. A to už odmítli. Tak zkusíme zaútočit na, aby nám pomohli s Mordorem. Ne, bohužel do toho nejdou. Ale aspoň víme, kde mají města. Což je, jedno je tady, tady je druhé, třetí. A někde tady možná ještě bude někde město. Čtvrté tady. No. My lord. A my bychom mohli jít směrem tady. Yes. Without question. 1, Tomorrow's 2, journey 3, planned 4, out. 5, 6, 7, 8 tahů. Trochu delší cesta, ale tak. Co naděláme? Approaching quietly. Tomorrow's journey planned out. Jasný. Tady máme to, že se nám dali těch 500 goldů za ten úkol. Máme velmi dobré vztahy s těma Dale, neboli jak se jmenujou. Yes, my lord. Pojď tady. Já si myslím, že můžeme zase ukončit kolo. Podívám se jenom, jaká je armáda tady. Si myslím, že časem ještě aspoň tak 2 kola počkáme a zkusím zaútočit na toto město. A uvidíme, jak to dopadne. New mission. Gondor. A jak se tam mám asi tak dostat, nevíš? Když tam nejde dostat. Without question. I shall continue tomorrow. I cannot do that. The power of the enemy is growing. His war on this country will come swiftly. Achieving its goal. Aha. If only I could. Aha. Jestli jsem to dobře pochopil, tak Mordor zahájil invazi na Edoras, což je podle mě celkem daleko, když tady je vlastně v cestě Minas Tirith. To si myslím, že jako Mordoru moc nevíde, no ale tak když myslí kluci jedni. Jelikož máme peníze, tak si to můžeme konečně dovolit. Aha, tady tohle se mi vůbec nelíbí, no. Takže tam je tak malé a nechci to růst. Pojď tady.
stačit. Tyjo, co to je? Jo, a ty už máme vlastně, ježišmarja, jsem troll. Fail. Yes, my lord. As you wish. Stopping Vlastně jo, to here. jsou ty bažiny, co byly i v tom ve filmu. Tak to jo. My lord. No jako, Approaching. určitě bych nechtěl být od Daleu. A vypadá to, že ta Dale armáda, co je, tak buď jde směrem někam tady, a nebo jde tady, na Mordor, což nevím, jestli to je dobrý nápad. Your orders. I cannot do that. Aha, If only ale I jsi could. tady. I cannot do that. If only I could. Ano, tady. I shall continue tomorrow. Oh, 14, 13 tak u konce. No. Bandity. Yes, my lord. What is it you wish to discuss? Ale to je to. I do not believe I'm able. There is something No, else you tak wish to trochu propose. jasný. Then. I'm afraid we must leave this here. Day to you. Tak nic, no. Impossible. If only I could. Impossible. Ty vogo, Without proč? question. Your orders. I cannot do To that. je Impossible. If vytyčné. only I could. I cannot do that. No, co neděláme? Nic, vůbec nic. Aha, takže ještě budeme muset počkat. Yes, my lord. Yes, tomorrow's journey planned out. My lord. Approaching quietly. Tomorrow's Tady asi journey fakt jde planned ten, out. ten Tired of kapitán ordering your own Athala, forces about, kapitán eh? Athala. Doraz. S vámi to asi rychle skončí. Pokud ještě aj Saruman na vás zautočí. Yes, my lord. You have Tak jo. a proposition for us? Nabídnu vám. Seems like a most No, reasonable. Another to si proposition můj. for us then? Teďka, Your well-intentioned query is welcome. oh shit. No, tak jo. It was a fair deal, yes? You have Nechcete another worthy alianci? proposal then. X, I must No. say. You have further proposals? Please, let us hear them. An honor and a pleasure. Farewell.
kus mapy se nám otevřel. Dostali jsme za to 500 goldů. Oh shit. Oh. Co jako fakt. Rohan je s penězma trošku jinde. Gondor taky. Mordor. To nemá nic. Jsou taky na tom hodně dobře. No. Já to dál nebudu prodlužovat. Myslím si, že tento díl byl takový zvláštní, všelijaký možný. Je to pro toto video zatím vše.